Vítám vás u dnešního studia Z, do kterého přijal pozvání Jiří Koláček, který nám bude povídat něco o rybářských závodech Jackson Trophy. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte nám říct, o co se jedná, co je to za závody. Jsou to závody metodou přívlače v lovu ryb udící z lodě. Nicméně je to zahraniční formát závodu, kdy vlastně závodníci veškeré ty úlovky fotí na měrné desce. Výsledky se potom odečítají následně z těch fotografií, zapisují se a potom z toho se vlastně dělá to celkové pořadí. Je to dvoukolový závod bez potřeby rozhodčích právě díky fotoaparátům. Kdy se letos závody odehrají a kde? Závody se odehrávají na Hrachuluské přehradě 8. až 10. 9. Vlastně ve středisku na Radosti, v nejširší části přehrady, přibližně v jejím středu. My už jsme se tady ve studiu se potkali, protože se závody už odehrávaly. Kolikátý je to letos ročník? Letos je to druhý ročník, kterým jsme umocnili naši pozici největšího závodu v republice tohoto druhu. Jsme na to poměrně hrdí, protože se nám podařilo ten závod zase pozvednout o nějakou příčku výše, a to je díky přidružené výstavě, která bude součástí tohoto závodu, která bude vlastně 9.9. během celého sobotního dne, kdy vlastně široká veřejnost si bude moct vyzkoušet výrobky, produkty našich partnerů, jak echoloty, nahazovací echoloty, vyzkoušet si lodě v místě, pruty, rybářské náčiní. Je tam široký doprovodný program, takže jsou tam skákací hrady pro děti, nafukovací skluzavky, simulátor zdolávání ryb, vlastně virtuální, takže celá řada aktivit a atrakcí pro veřejnost. Kolik se přihlásilo rybářů? Na startovní listině máme 56 lodí, což znamená 112 tedy aktivních rybářů na vodě. Měli jsme ten strop postavený na 50 posádek původně, nicméně zase to startovní pole se vyčerpalo tak rychle, že jsme přidali tedy prémiových 6 pozic ještě pro další závodníky, tak aby jsme vyhověli té poptávce. Pojďme tedy říct, jak to probíhá od rána, v kolik by si lidé měli přijít podívat. Ráno posádky výjíždí na vodu v 7 hodin, takže ráno vrací se v sobotní den ve 3 hodiny, což znamená, že to si myslím, že bude to nejhezčí pro ty diváky, protože je tam řada velkých, hezkých lodí typu buzzboatů. Jsou to lodě v řádu několika milionů korun, které si myslím, že nemají taky jen tak možnost u nás v republice vidět. Ty kluci se tomu doopravdy věnují, takže mají ty lodě, řekněme, vyšperkovaný a zařízený tak, že ten divák, dá se říct, si na tom najde svý určitě. To byla sobota a co v neděli? V neděli startují také v 7 hodin, nicméně se vrací už dřív z vody, vrací se kolem 1:30, tak aby to vyhlášení mohlo proběhnout dříve a závodníci se mohli rozjet do svých domovů také dříve. Odkud závodníci přijedou? Závodníci jsou ze všech koutů republiky, dá se říct, ale máme i zahraniční účast, takže z Rakouska, z Německa, z Polska, ze Slovenska. Takže to startovní pole je poměrně široký a jsou tam účastníci mistrovství světa vlastně v tomto sportu. Jsou tam účastníci mistří republiky několikanásobní, takže to pole je doopravdy kvalitní a porovnat síly přijede i řada kluků s menšíma loděma, který prostě ty ryby mají rádi a přijedou si zasoutěžit s ostatníma. Jak to dopadlo loni? Kolik se chytilo metrů ryb? Metrů ryb, to je těžký říci, protože my počítáme vždycky jenom největší rybu od každého loveného druhu, takže je těžký zpětně nějakým způsobem odhadovat, kolik celkově ty týmy nachytali ryb, protože my vždy odečítáme jenom tu největší. Nicméně řada týmů pochytala kompletní lovné druhy ryb, což znamená, že se dostali oba dny na nějakou maximální bodovou výši, řekněme. Takže spokojení byli. Kolik těch ryb je? Teď myslím těch druhů. Pro tento ročník jsou nově přidány bonusové druhy ryb, takže základními druhy ryb je štika, bolen, okoun a candát, za které závodníci získávají vždy za každý centimetr jeden bod.
za okouna získává 1,5 bodu za centimetr a za bonusové druhy ryb, jako je například tloušť a podobně, další je zhruba 5, tak ten bodový zisk je dělen vlastně třemi, ta celková délka ryby. Ti závodníci musí být asi velmi dobře vybavení, protože přeci jenom chytit štiku a potom chytat, já nevím, třeba cejna, musí být náročné. Jakou mají strategii? Začínají třeba rybami, které jsou dravější, nebo jak to je? Je to tak, ty závodníci vlastně v tomto závodě by měli zúročit veškeré zkušenosti, které nazbírali v průběhu let předešlých, protože každá ta ryba bere v jiný lovný čas, vyskytuje se na jiném lovném místě a reaguje na jiné umělé nástrahy než jiný druh, takže nedá se říct, že oni by mohli jednu a tu samou rybu lovit na stejnou nástrahu. Samozřejmě se to stane, ale většinou ty kluci mají připraven přesně sorty nástrah a prut. Mají z předešlých tréninkových dnů, který strávili na té přehradě, vytipované místa, vytipované lovní časy, kdy kam jet. Takže doopravdy cíleně jedou v ranních hodinách chytat případně boleny, candáty a potom se přesouvají například na tu štiku a na toho okouna. Takže se najednou v jednom místě sjede i třeba těch 60 lodí, které chytají tu jednu štiku? Ne. Ta přehrada je poměrně velká, ať se to nezdá, těch lovných míst je tam poměrně dost. Takže tohle se samozřejmě stává, že si ty posádky vytipují určitou část přehrady, nicméně v pravidlech jsou jasně daný odstupy těch jednotlivých lodí, tak aby nedocházelo k tomu, že případně budou 5 metrů od sebe dvě lodě nebo 3, 4 a budou, dá se říct, si navzájem plašit a lovit na stejném místě. Takže. Pojďme říct tedy na závěr, kdy a kam se mají lidé přijet podívat. Já bych chtěl určitě veškerou veřejnost pozvat hlavně na sobotní den, což je vlastně 9.9. do střediska na Radosti, kdy bude probíhat tedy už zmíněná přidružená výstava a veškerý doprovodný program. Zároveň určitě nepropásněte návrat posádek, který je stanoven na 3. hodinu, a věřím, že to bude pro vás zážitek a hezky strávený den na přehradě. Ať se to povede, děkuji vám, že jste přišel do studia. Od nás je to pro tuto chvíli všechno. Mějte hezký den.